Lidi, dnes to budeme dělat tier list. Prostě her, jo, Roblox her 2025, jo. Já vím, že je 2026, ale 2025 může být lepší, může být lepší. Jdeme na to, lidi. OK, lidi, jsme dali na blind shot, to poznám, kamo, ale nikdy jsem to nehrál, že to nikdy nebudeme hrát, tak si to vyzkoušíme. Vím, že se to volá blind shot. Lidi, a samozřejmě si musíme počítať. Lidi, teraz si jdeme vybrat. Red versus blue. Ne, Classic. Dajme Classic, kámo, Solo, čo je solo, že budeme proti sebe, všechny proti sebe. Ok, takže já se střelím tady, lidi, jo? Nebo ne, tady, vola. Tady střelím, ne, tady. Tady. Asi jsem mrtvej. A znač to nestřelilo. Já žiju. Kámo, doufám, že žijeme. Ale já zase to to. Kámo. Oh my god, to bylo tak těsný. A já jsem střelil do ničoho doslova. A prostě jsem úplně zavězaný, tak zkusím tady. Jo, možná tady bude ty prstat, já ho puplivš. A nic, ani mě hlavně. Promiňte tady lidi, on to tamhle umřel, jo? Teď svůj hůzhůd. A i tam nikdo, ne? Nikdo, jo? Že nikdo. Tam to bylo ale tak těsně. A typek zabil torto. Jsme to jenom traja lidi, jo? Lidi, můžu něco dojíždět? Ne. Super. Kamo, my jsme tady traja. Kamo, to malé, kamo, to už můžu na 1,000,000%, můžu tam, jako kdyby bylo. Jsem typečka viděl, kámo, já jsem typečka viděl. Nebo budu pro jistotou tady. What the hell? To já umřu, ne, já neumřu. Kamo, jak? Lidi, ne. Já jsem umře. OK, myslím si, že dáme ještě domů dopozoráme. A teraz budou bojovat, jo, tak dáme, to je sranda, práce, ale tam dost velké. Tam nevím, proč mám ten zvuk. Počkej. Ty vole, ne, já dostanu zlatý dolar, víte. A dám si radši sluchatka. OK, kámo, můžeme jít na tier list. OK, takže blind. Kámo. Tohle se vám dá velmi dobře. Kámo, to má strašně, majstrovství dělo to není, ale velmi dobré. Jo, teraz Touch Monster. Takže lidi, já nepoznám Touch Monster, že se na to jdeme podívat. Lidi, už jsme na Touch Monster. Jdeme se na to vrhnout. Nevím vůbec, co má se dělat. Ale asi s šipočtou mi tam ukazuje Touch Monster. Ty vole, to čo? Ty vole, co se to děje? Kámo, zabij do mýho. Ne, ráno. Čo? Kámo, to je úplně copyright, ne? Kámo, mi se to úplně hlučne. OK, kámo, pet. Equip best. New, kámo, mám najlepší 2. Na to trošku děří, vážně tam. Ráně moc neslyšíš, je dobré. Ale já to slyším až kámo. Ne na to, pám, úplně ho rozdrčte mu duši. A to je moc šprutý. Jdeme dělat opening a the cherry. Nevím, co to je vůbec. A moc mě to ani neprosvědčuje, já prostě vůbec nevím, co mám dělat. Něco je pety zabíjat. To není moje prostě, jo, to není moje. To prostě, co mám dělat, jako. Neřekni to tady, no tam jsou zametré sepeti, víte? Já nevím vůbec, kam, napište mi do komentářů, ten do toho hraju. A já to jsem vás aspoň dal, to je zabijte vám to říkám.
Oni jsou tak slabí tyhle. Level 3 všade by se měli úplně dobil. Ale ty to už nečiš. A čo mám dělat? Mama za ním nepresvědčili. Já si jdu preč a jdeme to ohodnotit. Lidi jsme tady a mohli bychom to dát do mít. Jo, mít. To jsem mít. Se to moc nepočilo, lidi, to jsem. What? Jsem to leave. Viděli něčí, tohle nemůžu ani přečíst. To nikdy nehrané. Last. Počkej. Ještě je ty last letter. Co jsem to vyhledat. Lidi, tady je last letter, ale... Chcete ani to? Už jsme tady. Čo? Tak čo mám robiť? Čo je na U? Ucho. Ne, to mám dělat. Čo je na U? Horta. A prostě na tom nejde, ne, lidi, víte, tam to dáme? Tam to dá velmi trash, kámo. Úplně ty anomalies. Tak jdeme se na to vrhnout. Lidi, tohle je svoje hororovka. Můžeme se na to vrhnout plnou parádou. Jdeme na to. Lidi, jsem tady. Šavma kojila animálie. Prostě? A dobré, to nemá jenom tohle. OK, kámo. Tohle může být i part 2, kámo, nebo tohle to ní, kámo, ne, tohle to ne. Lebo jsem tam podle mě skoro všechny do tohoto. OK, to jsou blbosti, a co mám dělat? Kde nic. Lidi, ani chápu, co mám tady robit, mám hledat anomálie, ty vole, anomálie. Tady je anomália, já ho vidím, Počkej, čo? Nic. A já jdu prostě to hodnotit. Lidi, ten horor, podle mě není tak strašidelný, vyzerá úplně na... O čo? Ne, nic. Takže, lidi, víte, jak hodnotíme? Mít, to. Jo, rozjetý Tab Simulator asi, já jsem úplně slepej. Lidi, už jsme tady a je to tohle, co je Tab Simulator, jo? Mám klity, já klitám. Hele, tam klitací hra. Já miluju klitací hry, kámo. Oh my god. Glitter. Pet. OK, kámo. Co tady můžeme dělat? Za 250 zase klitu, hač. Musíme ještě tolik, vám. Kámo, to čo majú za pet simulátor? To je to pet simulátor, mi povedz. Complete. Můžu hačnout. Jedno. Ber. Tomu ber je koldaty. 12, není to toliko. 12 jsem docela okolo víte, ne? Ale ber je stará trapas. Já nechci bera, já nechci ho. Tam to má zabít, tam mám bavit jak prase, ale. Ale nemůžu. Můžu. Pambaramara a pum, Panther. Panther je druhý nejlepší, nezera. Oh my god, tam snad je lákara, ale ty vole, že mi nepadá. Protože ne. To nechci. Ani tohle.
Cože musím udělat rebirth? Rebirth. To ne. Rebirth. A dále jde do Citrasu. To kolik mám už? Já se to asi otvářím můžu? Pum, pum, pum. Otvorím to pro zabavu. Tak. Lidi, já zase vám budu mít 2700, dobře? Lidi, už mám 3558 a hač. A čo mi tam padne? Ship. Dobrý? A vlastně ty laker, ale... What the hell? That will be best. A teraz to já jdu. Úplně tam extra rychlo. Tam strašně rychle, je to strašně. A to baví prostě, to je největší sranda, komu. To je zatím nejlepší hra, se čo tady malý kámo tam. Já miluju prostě klikací hry, jako jo, to je to bez pochyb. Chicken? Tohle zakážu, tohle asi ne. Autobest, Agribest, dobře. Už mám žádný Bero, mám jenom to Sofia, čo? Julie, Jade, Amalia. A šip, to není dobré, na to víš čo. A kámo, ale já jdu rychlo, ale jak prase. OK, kámo, ještě co tady můžeme dělat? Nic? No. Tohle dělám, prostě jdu ještě rychleji. Ranked up. OK, já si myslím, že poslední rebirth. Už vážně poslední rebirth. Úplně poslední rebirth. Kámo, tolik rebirthů mám už. Mám rebirth 7 doslova už. Kámo, a já jsem tady laker, jo, kámo, že mi padalo, že jsi to nejlepší. Skoro vždycky nejlepší. My god. Lidi, já si myslím, že můžeme jít na nádherné tier listování. OK, kámo. Takže Tap Simulator. Kámo, ty vole. Kámo, ještě lepší než ten Blinshot, kámo. Blinshot, na Blinshot, to je dobré a tohle je velmi dobré, kámo. A další, tohle to nemůžu přečíst. Movie makara, si mluví. Lidi, možno mi to dá. Kámo. Dobré, mi to nevadí. Co stalo? Protože se nedostal. Dobré. Equibest. Kámo. Kámo. Můžu doslova dělat teraz rebirty, jako se mi chce. Vidíte tohle? To jsem já. Mám tolik velký rebirt, kámo, já můžu jít na ten. Lion? Trapně už. Kam pro mě to je mega trapné, pro mě to je strašně trapné. Ale můžeme jít. Mega, kámo, ten největší boss, kámo, týpek, čo mi to dal. Najdu na nový mater. Lidi, vyzkoušel jsem to, ale prostě velmi trash. Jo, velmi trash. Další lidi je asi Bloodfruit. Já nevím, co to je. Já nevím, co je tohle, nebo to. Takže tohle není úplně hlavné, jako. Pixel. Tohle nemůžu přečíst. Majzu, dobré, majzu, kámo. Lidi, nenašel jsem bohužel majzu, ale našel jsem build a zoo. Ano. OK, můžeme jít pro light, kámo, tohle jsme si ale mohli zahrát, kámo. To je to straš, kámo. Ale tohle jako kdyby jsme hráli všechny hry na paměti.
na celý Roblox 225. Movie pet, to nás nejlepší, nevá. Kam máte posledné vajíčko? Bez to nemůžu na to, no, alebo čo? Asi posledná hra, alebo kámo, 15 minut natáčím a to mám tak málo hier. A si tady pár 20, tady jeden like. Jo, dejte tady one like. Lidi, kámo, vážně dajte tady jeden like a udělám part 2. Jo, protože 15 minut dělám video, kámo. A to jsme tak 3 nebo 4 hry dali. Chápete tomu? Se bude na to nespočítám dolů. A proč kámo nejlepší video, co jsme dostali, je začal tahle na třeba takže to tady jeden like, nebo vytrží se mi Brainrot, to je jsem mega rád, a dejte tady 25 lajků, 25 odberu, jo. Byl by jsem mega spokojen. Jo. A ještě jsem udělal short, že udělám videjko a moje odhalení, ale neodhalil jsem se vám. Že si pozrite tyhle shorty. A jsem vám nemohl shortovat. A to nevím. Určitě někdo se díval na moje shorty. Kámo, dívejte, tady mám už vajíček, kámo. A mi tam padne například Titanic, kámo, tak jsem se normálně pokadil. A padlo, ok. No vůbec. Proč nedává se na tom, dovolil jsem to nepopnu. Zase tenhle 7 milionový. Počo? Už 16 minut natáčím, zase to 7. Já tam zabral tolik veľa vajíček. Posledné 3 vajíčka. A tady padne jeden úplně ten nejhorší. Odcházím z toho videa. Čau. To má tam úplně naplynuto. Počo? OK. Zatiaľ, kámo, neodchádzam. Zatiaľ ešte neodchádzam. Movie pet? Zatiaľ stále neodchádzam, kámo. Ja neodchádzam ešte, jo. Tak vážne posledná už. Nebo ne, tak ďalšieho videjka. A padlo mi, tak dobré. Posledné vejce, mi tady padne ten nejhorší. Olivujo, jo. A je tam. OK, takže posledné vajíčko mi padlo tohleto. Já se s vámi loučím od dalšího videa a čus. Budu ještě dát tier list. Takže tier list majzu. Malo. Ako cool by som dal, jo. A no, se teda Plants vs Brainrot. OK, kámo. Posledné Plants vs Brainrot bude. Plants vs Brainrot je lepší než to. Jo. Je to na nás dobré, ale lepší než Blink Sugar. Takže udáš videa a čau.